Čauky hojky, já jsem Ceneka 1.3 a já vás vítám u dnešního dalšího random vlogu. Chtěla bych se vás omluvit, že už delší dobu než žádný random vlog, nějak se mi nechtělo, ale teďka mám chuť random vlogovat úplně, natáčet tyto random vlogy úplně mám chuť, takže doufám, že to teďka zase rozjedu, protože mi to přijde tak strašně blbě, prostě jsem řekla, že aspoň minimálně 2krát týdně to bude vycházet a nevychází to. Takže doufám, že to bude nějaké lepší, takže tak. A ještě také strašně blbý, že na mém hlavním kanále vycházejí videa za 4 až 5 dní, někdy to trvá i díl, někdy i kratší dobu. A je to tak strašně blbý, že to není vůbec pravidelně, třeba nějaký pravidelný den by to mohl být, kdy budou vždycky vycházet třeba videa. A to by nebylo vůbec špatný, že by vycházely videa třeba každou středu. Každou středu by mohlo být nějaké video. Ne, a pak by to vycházelo, tak počkej. Uvidí se, popřemýšlím na tom nějak, takže tak, teď. A řeknu vám, jak mám videa přetočené, abyste se na něco třeba mohli těšit. Takže jo, první video mám přetočené, mám 3 videa přetočená, což je představa versus realita, co teďka včera jsem editovala. Chybí mi ještě půlka a něco tak trošku, takže v blízké době by to mohlo být. Takže tak, a potom bych jsem chtěla vydat Geometry Dash, ano, slibovaný docela dlouho už, takže tak. Já mě tam strašně vždycky něco slíbím a je to vždycky za dlouhou dobu, nějaké ty videa. No jo. A potom mám přetočené, to jsme natáčeli včera, to jsme natáčeli GTAčko společně, to vám neřeknu, na to se můžete těšit, takže tak. A to by tak bylo asi jedno, co mám přetočené, jenom to tak chybí zestříhat. Takže představa versus realita v Minecraftu, to mám začátek, že už to mám víc sestříhané, mám tu půlku sestříhanou, ne celou, no nějak tak, a potom ještě potom trochu sestříhaný začátek Geometry Dash a GTAčko nemám vůbec rozestříhané nebo tak, no to nevadí, to přežiju. Takže na tyto videjka se teda můžete těšit a to by skvěle tak všechno z tohoto random vlogu, takže doufám, že ty random vlogy teda budou vycházet častěji. Jo, doufám, že jo. Tato není tak těžké tak moc zestříhat, prostě random vlogy nejsou tak těžké zestříhat, protože tam dáte nějaký, prostě já to vždycky tak nějak dám dokupy, potom tam dám nějakou hudbu, prostě sestříhám to, kde jsem se třeba přeřekla, nebo kde jsem prostě byla ticho, kde prostě bylo ticho. A tak, takže tam tak se sestříhá na nějak za 10 minut. Ale pokud si s tím nedám jako nějak hodně záležit, a to trvá tak třeba půl hoďky. Takže tyto random vlogy jsou lehké zestříhat, takže to je pohoda, to by mohlo vycházet dále víckrát, že jo, než 2krát. No uvidí si, doufám, že to jak povede se. Dneska je, když tak pondělí 8. myslím, teďka jsem jistá. Dneska je ještě státní svátek, což znamená, že jsem nebyla ve škole, což je úplně mega. Takže tak. Takže jo lidi, budu se s váma těšit u dalšího random vlogu. Zkusím zase zítra něco natočit. Mějte se hezky, užijte si dne nebo večera a zatím čus. A sledujte mě na Instagramu, jo, v popisku je všechny mé sociální sítě.